Byl to nějaký přechod nebo ne? Ne. Jo, už to natáčíš. No. Jo. Asi jo, doufám. Já budu dělat reklamu před tím. To Rec, jak je tady, jo. To je, to natáčí. No jo, když je tam Rec a bliká to červený tlačítko, aby to měl natáčet. No, tak to dělá. Bliká to teda. No. Jo. Tak. Tak už můžu. Jo, tak byli jsme na Radobílu. A natáčím někdy, že to mluvím já. A ono to ani není vidět, sorry. Nejsem tam vidět. Co? Nejsem tady vidět. Ne, ten Radobíl nebyl vidět. Jo, takhle, Radobíl. Byli jsme na Radobílu. Nenatáčím mi boty, natáčím někdy, když mluvím. Promiň. Tak já půjdu blíž. Ne, blíž nechoď, ne, to už jsme měli nějakou zkušenost s tou fotkou, to jsem se fotil blíž, ale ne. Dobrý, takhle to je dobrý. Dobře, nyní po tom našem výletu půjde Honza na kafe a já na čokoládu, na benzín. Zase na ten malý kelímek. Ne, tento, no možná jo, na ten malinký kelímek se tam dá čokoládu, protože ten větší je trochu dražší a... Stejně to budu platit já zase. Příživníku. Ne. No jo, klasika. Jestli jste si všimli, že u další díly nebo fotky Stalkera už... Vlastně... To nemůžeš vidět. No, vlastně jak už to lidi to tak nebaví. Pustíme přijdeme celý díl. Takže, teďka nastupujeme do káry. Doufám, že jsem nic nezapomněl. Peněženku mám v kapse, mobil v kapse, sice mi dneska spadlo na plno kamení, ale naštěstí mám, nebudu dělat reklamu, mám prostě ochranný sklo, klíče od auta taky, dobrý, všechno mám, takže teďka se vracíme do, vlastně jdem do Litoměřic říct ještě. Takže, na kafe. Jo, ty jdeš na kafe a na čokoládu, dobrý. Každopádně... Jdeš večer chlastat. Ne, to není pravda, jdu domů a budu psát, protože jsem spisovatel vlastně svým povoláním a... Já nevím, zkusím si to přiblížit. Ne, nepřiblížuj to, prosím tě, ne. Ne, jestli se to přiblížil, ne, já nejsem s tím logem spokojený, když tam umí úplně ksich už u toho. To jsem to oddal. Ne, neoddal, Lukáš mi to. Vždyť to vidíš tady. Nevidím. Na tom objektivu. Jasně. No tak... No... Co bych ještě mohl říct? No prostě jdeme do Liťáku, tam si dáš Honza kafe si tam dá, já si tam dám čokoládu. A potom do Boušáku jedem, pozdravit Honzíka maminku. Ahoj mami. Jo, pozdravu, ale nevím, jestli na to bude koukat, doufám, že jo. Ne, nemá Facebooky. Tak jí to ukážeš ty. Ne. Každopádně už jsem paranoidí, že tam někdo furt jezdí. Ty. Kde? Ne, v pohodě. No. Počasí tak nevyšlo, jak jsme předpokládali, ale každopádně i tak to byl dobrý výlet, prostě pár fotek jsme udělali, bude to na Twitteru, bude to na Facebooku, bude to na Instagramu, bude to na Snapchatu. Jedem, prosím tě, jedem, mě už tady nebaví, tady je to naše depresivní, co tady, náckové tam byly, nějaký tam byl to, podzemí tajemný. To byli kamarádi. Tvoji. Ne. A tam ještě nějaká strašená vila, o který jsem nikdy v životě neslyšel, ani vidu, ani slechu, vůbec nic jsem o ní nevěděl. Dobrý, tak. Víš co, já přemýšlím, kde mám teďka tu záklapku na ten objektiv? Ty vole. Jsi se mi nechal nahoře. Ty pro ní jdeš. Tak za chvíli jsme zpátky. Když tak ta tajemná vila, akorát nevím, jestli tam něco uvidíte, spíš ne, nebo jsme museli dovnitř. Honzo, zastav tady. Počkej. No to bylo, jak jsem tady mám zajet, ale... Nech to tady. To stojí za prozkoumání prostě. Tam půjdeš? Nebo mám s tebou? Já se bojím, pojď se mnou. Tak počkej, tak já to nemůžu tady nechat v silnici. Tak já tam budu. Tak ne. Dobrý, tak mi... Za to. Už to máme cíplo. Nějaký řidič, ne? Ale on za to podle mě dá. Měl by. Tady už to můžu nechat. Dobré.
prasáta. Brýle si tady nechám, klip taky a můžeme jít na průzkum. Bohužel, jak to vypadá, tak to bude oplocený nejspíš. Ale i tak prostě to stojí za podívanou. Předpokládám, že už to tady pár lidí jako přišlo několikrát už prozkoumat, proto tady je to ten pod. Ale každopádně podívejte se na to, to je prostě nádhera. Chceš natočit u toho? Dobrý. Jenom natočíme ten barák. Templo tady byl vždycky, nebo ne? To právě, aby tam lidi nelezli, protože se to celý rozpadá, že? Jo. Kdo tam lidi lezou, tady občas bydlej bezdomovci dole. Bydlej. No, je to vidět, no. Ale jako už co, nikdo na to nemá prachy, viď? Majiteli někde v zahraničí. To byl nějaký taky Pablo Escobar. No, podle mě, on ani neví, že ten nějakou takhle tady vilu má v Česku. Jo, aha, tak to je taky dobrý. Tam už nevím, kam bychom došli. Tam už jdeme úplně mimo. No každopádně je to baráka kráva. Ty kráso, a jo. A není nic vidět, no to je škoda. A jo, ty je. Ale z toho už je teďka skládka, jak je vidět. No vlastně není vidět. Možná nějaký paranormální javy by tady mohly se vyskytovat. Možná nějaký satanisti by se mohli dělat svoje bláznivé rituály. Nevím, všechno je možný. U těch starých baráků nikdy nevíte. Ale je to fakt luxusní. Takovýhle barák mě vždycky přitahovali úplně. Na takový to prozkoumávání. Ale vsadím se, že spousta z vás, co jste z Litoměřic nebo z okolí, tak jste si to prolezli. Já jsem taky od Litoměřic, ale prostě jsem tady poprvé v životě a nikdy jsem o tom nevěděl, o takovýhle vile, že tady vůbec je. Tady už asi nemá co natáčet, protože tady už není vidět vůbec nic. Ou, já jsem se vám přerazil teďka. Ještě tak vypínáš to tím červeným, Mirko, jo? Díky za informaci. Ty nevěděl, jak to pustit zase. To vůbec není pravda. Mě tady nemí, tohle technika a tak. Hlavně, že ho to baví. Ano. Ne, je to fakt luxusní. Úplně mi to táhne se podívat dovnitř, ale jako nechce se mi přejezat kvůli tomu plot. Ne, tam je někde snad jít, ne? No, jako tak ještě riskovat kvůli tomu zdraví. No, vsadím se, že spousta z vás už jste tam byli, viděli jste to zevnitř, já ne, já si to jenom vychutnám takhle zvnější. Tak aspoň něco. Dobrý, tak my zase pádíme. Je to tak, tak jdeme. Tamhle zase ta kára naše. To je jiná kára. To je kára jak pro Jiřího Káru. Jako pro Korza. Tak. Už jsme asi, doufám, na cestě. Honza akorát dokouří. Jeho další cigáro. To mám ještě od hora. Jo. Nám je to všem jasný. No jo. Minule jsem na samotnou čukal, ale dneska si dám bílou. Fakt to tam házím správně. Že už se znám. Tak tam dáme jinou 2 korunu. Jiju, ono to nezaostřuje. Jiju. Jiju. Jiju, to 2 korun. Tam vypadlo, ne? Počkej, mě zajímá, jestli to zaostřuje nebo. Musíš to nějak pohrát takhle. Jo, jasný. Musíš si s tím pohrát trochu. Ono to nemá automatiku. Nemá, ne? Počkej, ne, takhle zblízka. Tak ono to asi půjde nějak automaticky, ale... Jo, zase ten prtěl vyjít. Dobrý. Já jsem spokojený. Počka, mi to nejde. Se soustředím na to kafe, už mám docela chuť na kafe, víš? Jo, mi to jasný.
mi 2 koruny potřebují. Ne, že bych byl nějaký škodlil, ale prostě tady jde o princip. 2 koruny jsou 2 koruny. Tady jde o princip. 2 koruny jako... mě neoblíží nějak, jo? Uh-huh. Tady jde o princip. No. Jasně. Jo. Ty si to vezmeš, na to chci vzít. Já si to vezmu. Jo? Uh-huh. Party, no, každopádně všech bych shrnul tak. Na době paráda. Jsme to byli v té chajdě, potom vlastně v té vile. Taky parádní. A vlastně to je všechno, no, takže teďka zbývá už jenom grilovačka v Kopistech a... Ty jdeš nějakou grilovačku? Ne, to jsem neříkal. To jsem neřekl. A kroupnice. To je to zasloužený vlastně Honzi kafe a moje čokoláda. Z těch korun. Jak máš? Z těch korun, co mám zlahovat. Ty lobe. No, tak to je víc. Tam kafe ještě. To je moje? To je jedno. Proto kafe nepiju. Znači čokoládu. Tak co bys ještě vrnešku řekl? Těžko říct. Jak na tebe působila ta vila? Strašidelně. Abych to teďka řekl. Takový adrenalin jsem tam měl, prostě takovou tu touhu jít dovnitř a proskoumat to tam. Ale zase jsem takový člověk, co porušuje zákony. Přísahám. A i tak jsme si to užili. No. Čekali jsme, že vyfotíme západ slunce, dáme to na Facebook, na Twitter, všude to dáme, prostě to postneme. Chtěli jsme udělat hezký fotky. Teďka prostě a... prší. Ale zase ty fotky se taky docela nepodařily. Vlastně šli na téhle době. Přesně. Pršet jsem ani nemělo. Já nevím, co se to... Podle předpovědi nemělo pršet, no. No vlastně nevím, já jsem na předpověď nekoukal. A oky ne. Ne, koukal jsem ráno. Mělo celý den to, být sluníčko, teplo. A jenom vylezeme nahoru a najednou vidím to černo a jak se k nám blíží ten déšť. Říkám, hele Jirko, uděláme pár fotek a jdem. Udělali jsme pár fotek, začalo pršet, tak jsme rychle šli a... No, no. Co to dá dělat? Tak na příště. Asi tak. Za Jirkou jde docela hezky vidět. Čas tam kápne. Na mě kápne. To proč tam sedíš? Asi radši vypnu, ne? Jo. Co? Tak já to vypínám, jo? Tak ne, počkej. Mám to teda vypnout? Asi jo. Počkej, co jsme dělali na kavárně? Co? A co jsme tam dělali? No, že jsme na to pivo, ne? Potom jak jsme to tam uklidili u té řeky. No. No. A potom takový ten můj pohled, jako, že to někdo přišel a já tam. Cože? Jo, tohle. Ahoj. Ahoj. Nebylo to i to, jak jsme tam potkali toho divného chlapa, toho alkoholika. Jo, ty vole, ale ne, to nebylo ono, to bylo, to kamám byl tak unavený, já už to nedával. A on tam furt něco jel německý, český, ty vole, furt to tam míchal dohromady, já vůbec nevěděl, o čem mluví. Byl takový trošku Jiří Kára. Hm, ale takový upravenější Jiří Kára. Ona má lambo. Co se natáčíš? Ne. Zapadl zlankončit, ale vždycky v práci říká.
No, tak každopádně to byl dobrý zážitek. Škoda, že už taková no není. Ty je škoda, no. Už to dopil. Skoro. Jedem. Jo, jedem. Jedem. Se rozluč. Čau.